Česká basketbalová federace pořádala v Opavě seminář pro kondiční trenéry. Účastnili se jí jak trenéři z Česka, tak také trenéři ze Slovenska. Zhruba 20 kondičních trenérů zavítalo v neděli do Opavy na druhý blok semináře pořádaného CZ Basketball a CZ Academy, který je součástí vzdělávacího programu Basketball Strength and Conditioning. Ten seminář je koncipovaný tak, že se opíráme o hodně teorie. A ta teorie, nebo u té teorie se snažíme čerpat vlastně z nových poznatků, co se týká vlastně aktuálních, řekněme, vědeckých článků a samozřejmě i praxe našich lektorů. Seminář je rozdělen do 5 bloků po 2 dnech a je akreditován Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy k provádění kvalifikace pro odbornou způsobilost kondiční trenér ve sportovních hrách. Zaměření od vlastně nějakých obecných trendů, od obecných vlastně zákonitostí, co se týká toho fyzického rozvoje, silové a kondiční přípravy, s tím, že samozřejmě důležitá část je i ta specifická basketbalová příprava. Všech 5 bloků obsahuje více než 150 hodin, jak teoretických, tak praktických přednášek, a to od českých i zahraničních lektorů. Od té praxe si myslím, že je ještě velmi důležité, aby si účastníci odnesli to, jak lektoři interagují s hráči a jaké jsou pokyny, jak vystupují a obecně, jak vlastně působí na trenéry v našem případě, ale potom vlastně ta aplikace na hráče. Na tomto semináři si najdou své jak trenéři specializovaní na mládež, tak trenéři dospělých sportovců. U těch dětí samozřejmě je důležité dbát na ty základy, na to správné provedení. O tom jsme měli zejména včera dopolední lekci s Petrem Nátěstou, vlastně ty základy, řekněme, vývoje kinesiologie a aplikace vlastně těch cviků, že to je základ pro ty trenéry mládeže a dětí. Nikol taky v podstatě dnešní lekce jsou zaměřené od vlastně těch nejnižších kategorií až po ty seniorské, takže určitě i z tohohle se vytáhnou vlastně každý trenér to, co je u něj aktuální, a u těch potom dospěláků, řekněme, dospělých nebo juniorských soutěží, už jsou tam specifické vlastně prvky, specifické cviky a ta příprava už je, řekněme, více zaměřena opravdu typicky na to zatížení v basketbalu. Úvod nedělního programu patřil lektorovi Petrovi Nátěstovi, který má zkušenosti s kondiční přípravou vrcholových sportovců i reprezentantů a reprezentačních týmů České republiky. Začátek tomu přednášky, vlastně začátek toho tématu bylo vývoj kinesiologie v basketbalu. Vlastně po tom bloku s Františkem Kuculinem, který byl hodně specifický, jsme si vlastně zvolili cestu jako více obecnou, kdy vlastně ty trenéři, především trenéři mládeže, musí znát ty základy. Nedělní odpolední program vedli lektoři Michal Kocián a Tino Janíkov, kteří přednášeli o zranění v basketbale. Hlavní lektorka listopadového bloku byla americká specialistka na fyzický rozvoj mládeže Nicole Rodriguez, která měla na starost pondělní program. The main objective for today is to understand that training youth athletes is very specific, specific to their age and specific to how they're growing. And so we not only want to teach them how to manage their body, but we also want to help provide good training structures to help keep them healthy, because youth athletes are different than adult athletes in terms of how they grow. So we have to be mindful of their training plan and their training load. Podle Nicole Rodriguez je také velkým problémem, že se děti začnou specializovat na pouze jeden sport již v raném věku. Early specialization is kind of like a disease. It's here to stay, and it is optimal and it is 100% best if kids are experiencing different sports until they're done growing. For girls, that's 14, 15. For boys, that's 15, 16. Období dospívání u mladých sportovců zaměřených na jeden sport může znamenat také kritickou etapu, kdy hrozí, že je sport přestane bavit a ukončí svou kariéru. That's been heavily researched, and usually girls will stop around 14, 15, and boys will stop basically at the end of their amateur career, so around 18. And the idea is that we make sports fun, and we again teach them. That's one of the objectives here, is teaching the kids how to take care of themselves for life after sport. Účastníci semináře rozhodně své přítomnosti nelitovali. Nadšení bylo vidět jak z teoretických, tak praktických lekcí. Nicole je perfektní speaker, stejně tak i Francesco, a má to hroznou úroveň, takže pro mě je to fakt jako top seminář. Tenhle seminář je výjimečný v tom, že vlastně zde prezentují lidi,
kteří jsou skutečnými experti a expertkami v oboru basketbalové kondice. Což je pro mě velmi důležitý, protože tím, že jsem přišel z lehké atletiky, tak potřebuji znát ty pohybové vzory toho basketbalu, které jsou samozřejmě jiné než ty atletice. A tohle si myslím, že je to nejpřínosnější pro mě, jako pro člověka, který vlastně basketbalovou kondici vlastně netrénoval. Česká basketbalová federace bude tímto seminářem pokračovat dalším blokem, a to na jaře příštího roku.